Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal při zahájení 4. dne festivalu Shamayim. Po včerejším koncertě alternativní pop music kapely Bill & Mary nás čeká návrat do tradičnějšího pojetí židovské hudby a židovské kultury v podání dvou autorů, a to je Vlasta Ruth Sidonová, která nám přečte něco ze své poezie a povídek. A druhým autorem je Josef Buschbauer, kterého možná znáte z projektu Menora nebo Modlitba pro Kateřinu Borovicovou. Venku chumelí, a sype se sníh. Venku chumelí, do hlasu. Alkohol, a to víno, aby mělo určitý potenciál kvality pro spotřebu
chytali, tak musí mít určitou hladinu alkoholu, aspoň 11 bílých a 12 červených. Na známá se teď vrátila ze Spojených států, když jsem se jí ptal, jaký tam mají speciality, tak říkala, že tam mají jako teplý předkrm, anglicky deep fried pickles, což je kyselá okurka obalená v trojobalu a usmažená ve fritéze. Tohle je normálně jenom jabko, zalitý rýnským ryzlinkem a uvařený. Přidali jsme do něj trochu tymiánu a rozmixovali. Po výborné ochutnávce aškenázské kuchyně a vín nás čeká koncert kapely Rabigaby AG z Uherského Hradišťana.